dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu rozhovoru. Dneska je tu se mnou Hio74, český let's player. Čau. A takže můžeme přejít k otázkám? Jo. A, takže první otázka. Jak jsi se dostal k let's playování? Tak jako, koukal jsem se na hodně lidí a napadlo mě, že bych tak mohl začít. No a tak to začalo nějak. Jo. Tvůj nejoblíbenější český let's player? Do Minecraft a Kybernauti. Jo, za třetí, kolik je tvůj cíl mít odběratel? Tak 50 a pak, aby to zase stoupalo. Za čtvrtý, nějaká jiná oblíbená hra než Minecraft? Tak, Mafie, jednička a dvojka. Potom GTAčko a to je asi všechno. Máš radši survival nebo normální custom mapy? Survival. Jo. Plánuješ nějaký nový pořady? Plánuju, bude se to jmenovat jak něco vycraftit, akorát, že nebudou to úplně normální recepty, budou to takový nesmyslný recepty. Jo. Za sedmý hraješ na nějakým MP serveru? Dacrafter.eu, nebo nějak tak se to jmenuje. A hraju tam i s kámošema. Jo. Takže jaká věc se ti nejvíce líbí od updateu 1.0? Tak asi ten drak. Drak? Já jsem slyšel. A pak potom enchantování. Jo. Já jsem jenom neslyšel. Nějaký zájmy pro volný čas? Tak zájmu je docela hodně, ale všechny asi vyjmenovávat nebudu. Takže když mám volný čas, tak třeba hraju na nějakém serveru nebo něco natáčím a potom někdy něco dělám s kámošema a pak ještě karate. Jo. Jakýho nejvíc nesnášíš moba? Toho. Endermana je tak černý, protože se asi nemé. Takže jo, to byl Hio74. Já ti děkuju. A ještě nás čeká soutěž, takže čus. Takže čus, dámy a pánové, jsme tu znova u soutěže a znova je tu Hiskim. Čus. A takže ty už víš, co se bude dělat, tak jo. Můžeš. Že to bylo za 5, to viděl? Co? Dobře, takže to bylo 5, 5 a 10. Takže kámo, já ti gratuluju k 20 bodům. To něco. No, to je dobrý. A já se s váma loučím a zase někdy u dalšího videa. Čus. Čus.